minulých stávala v moři pevnost. Mocí přírody zmizela v hlubinách zapomnění. Váhy osudu však chtěly, aby přežil jediný, ten nejstarší a nejmoudřejší. Zachycen velrybího pije odolal oceánu a po strasti plné cestě z něj slezl v zemích českých. Usídl se na temné věži a příchozím naděluje ze své hluboké studnice. Studnice moudrosti. Má svatá prostato! Tak to je on. Otec Furie, 125 let, bývalý Francouz a poslední žijící milenec Boženy Němcové. Jogín, moudrý vědmák, který střeží tajemství orální samohany. Věčný rádce. Komu je souzena dnešní porce moudrosti? Jean-Luc, 25 let, frankofonní Mongol, vyléčil se z Downova syndromu, avšak ztratil orientaci, teď se jí pokouší nalézt naspět, pomáhá mu sport a rad jeho nevlastního kmotra, otce Furie. O, to jsou ale přenádherné cecíky. Stejné jako měla kravka, od které jsem sál mléko přímo z mléčného kravského struku za mlada. Ta mi tenkrát zalehla a já jsem to mléko sál po celé 3 týdny, ale to už je dávno, to je dávno. Otče Furie! Oh, bonjour, Jean-Luc, bonjour. A teď je noc? Oh, oui, oui, krásná noc, krásná noc. Co tě sem přivádí, Jean-Luc? Otče Furie, jsem tu se smutný. Ale proč pak? Trápení, velké trápení. Na hlavě mi mizely vlasy a... mám tam takové lisiny a není to pěkné a nelíbí se to ani dámám a ani mužům. Oui, oui, já rozumím. Mužákům se to nelíbí, není to vůbec krásné. Já rozumím, Jean-Luc, mám pro tebe jednu radu, kterou jsem sám nikdy nepotřeboval, nikdy. Jsem dvě veliké uši od Tiforie. Ta rada pro mě nikdy nezazněla, ale tobě ji dám. Ta rada zní. Aha. Máš-li na hlavě holé temeno? Aha. Přidej 3 cecíky. Cecíky? A z hlavy máš vemeno. Vemeno? Vemeno. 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 Jdi pro cecíky a utíkej dojít, Jean-Luc. Vemeno. Utíkej, ale dojít. Vemeno. Ale dojít. Ale. Merci. Oh, oui. Kéž by mě Jean-Luc zalehl, jako ta kravka za mlada. Ty mléčné struky. Oui, oui, mudrosloví. Jestli máš na hlavě holé temeno, přidej 3 cecíky a z hlavy máš vemeno.